V minulém díle jste viděli, jak jsme se dostali ze Slovenska přes Maďarsko do Rumunska a v dnešním díle bychom vám rádi ukázali, jaké je vlastně zimní Rumunsko. Máme dobré zprávy, protože vidíme hory a na těch horách vidíme co? Sníh. Bílý snížek. Něco tam je. Začíná o něco dříve, než jsme čekali, takže si snad i zaližujem. Tady v údolí to vypadá, když je začátek léta, sluníčko, my se tady v autě pečem, už jsme si museli zapnout i klimatizaci, což na zimní trip je super, no ale tak... Která mimochodem funguje. Další obrovské překvapení. No ale ten sníh vypadá, že tam je a myslím si, že když se vyjede o trošku vejš, takže tam bude i zima. Nějaký driftíčky. Pojďme to zkusit. Čau, čau, najistě. Tady hodně stopařů taky. My jsme rádi někoho vzali, ale nemáme místo v kufru. V kufru? Jo, jako vešel by se tam, kdyby ten kufr byl prázdný, že? My jsme rádi někoho vzali, ale nemáme místo na zadních sedačkách ani v kufru. A poté, co jsme pochválili rumunské silnice, tak... nějak se zhoršili. I když? No, sem tam kus chybí. Sem tam je nějaký skok. Počet děr je v průměru jako u nás. Ten rozdíl je v tom, jak jsou ty díry distribuovány. To znamená, že jedete po krásné nové hradké asfalce, jako byla ta zatáčka, kterou jsme projížděli. A najednou se objeví toto. Naprosto rozsypaná štěrková cesta. Já očekávám, že za 500 metrů, možná už tamhle, bude zase krásná nová asfaltka, no a mám pravdu. No teď zase kilometr pojedeme po té asfaltce, která je fakt parádní. A narazíme zase na kus chybějící cesty. To jsou Gčka. V dálce vidíme první náznaky sněhu. Bude se lyžovat. Jednoznačně. Tu jo, pokrál dotáč. Hrozná zábava ty dálnice, sice tady mají jenom jednu, ale prostě dálnice, no, to znáte to. Do cíle to máme 143 km, 2 hodiny 45 minut. Je 5 hodin večer. Mílo, v kolik dojedem? Já říkám za 2 hodiny. Já jsem chtěl říct taky za 2 hodiny, tak Míla mě to vyplát, tak dobře, tak dojedem za 2,5, to znamená o 7:30 jsme tam. Závod začíná. Šest hodin a jedna minuta. Google tvrdí do cíle 1 hodina 55 minut. 76 kilometrů. Milo, myslíš si, že stíháme? Já si myslím, že bychom to stihli. Ale brzdí nás 2-litrová oktávka v ropě druhé generace. Zkusíme ji předjet a uvidíme, jak to půjde dál. Tamhle vzadu se nám tankuje Réza. To nás
dost zpomalí. Máme plyn, takže pojedeme aspoň zadarmo. Když přijedeme pozdě, tak pojedeme aspoň levně. S přibývajícím sněhem ale bohužel také přibývalo množství děr na silnici. A 50 km 20 minut. To nedáme. Silnice se více a více kroutila a Réza tak byla ve svém živlu. Bohužel vzdálenost to byla taková, že by to nejspíš nestihla ani její VRC sestra. Dneska je pátek ráno a my jdeme lyžovat. Ale abychom dokončili tu včerejší challenge, tak dojeli jsme sem 7:26 a Míla tím pádem prohrál. Jinak to městečko, no, k alpským střediskům to má daleko. A má to dost daleko i k Bukovelu, což je zimní středisko na Ukrajině, kde jsme byli v loni. Je to zapadlá rumunská vesnička v horách. Cesta sem je dost špinavá. Dost zatáčkovitá a dost zábavná. Na sjezdovky je to slabých 30 minut, těch 30 km ujedeme během 3/4 hodinky, prostě do hodinky jsme tam. Je to nejbližší vesnice ke sjezdovkám. Dost keců, jedem lyžovat. Proč jdeš po sjezdovce s lyžema? No, to máte tak, koupíte si permice, nasednete tamhle do těch zelených kabinek a ve chvíli, kdy už skoro jedete, tak vypnou lanovku, protože vypad prout a už se dneska nejezdí. Nevím, jak to bude, ale my jsme sem přijeli lyžovat a nic nás v tom nezastaví. A mají tady opravdu pěkný Manchester, protože ona, když nejede lanovka, tak to nemá moc kdo si jezdit. A situace vypadá následovně. Odpoledne či na večer za námi přijedou kamarádi do, řekněme, velmi opuštěné rumunské vesnice bez restaurací, takže to nemá moc co společného s alpským střediskem, ale zase si tady můžou parádně zaližovat, bohužel nejde lanovka, ale mají tady aspoň hezké cesty, nebo někde, přes ty hory to jsou zakroucené cestičky, které jsou dost rozbité. Já mám pocit, že naši kamarádi nás zabijou, protože tady opravdu zatím není nic, co bylo na té Ukrajině. Ale já věřím, že se to zlepší. Nicméně, jak vidíte, být první znamená inspirovat ostatní. Dobrá desítka lidí se vydala za náma si to vyšlápnout a svezou se dolů jen tak. Jak vidíte, kompletní Manchester, naprosto nová kabinková lanovka, projel teď nový skúter, nová zasněžovací děla. Tady někdo hodně investoval do tohohle areálu, akorát zapomněli na ty kabely, který sem vedou elektřinu. Tak ono se dobře investuje, když vybereš prachy za permici a pak nepustíš lanovku, že jo? Tady mají už takhle od listopadu Manchester. To je, jo, tak to je kvůli tomu, aby se nezničil ten Manchester. No. Tady už je jenom po okrajích našlapáno hrozně. Naštěstí se lanovka zhruba po hodině rozjela. Pojďme to tedy zkusit ještě jednou. VR Carfans vás zdraví z lyžařského areálu Transalpinasky, který se nachází mezi silnicí Transalpina a silnicí Transfagarašan v Rumunsku. Jedním slovem, je to tady úžasný. Já jsem překvapený, ten lyžařský areál je sice odlehlej, ale cizdovky jsou dostatečně dlouhý. Lanovka, když jede, tak je dostatečně rychlá, není tady moc lidí. A zároveň, pokud vlastníte rumunskou Dacii, můžete si objednat performance díly. Reklama je všude. Dacia Shop RO. Performata print compensata. www.daciashop.ro. Sponzor tohoto pořadu. Kdyby jsi měl na ošničku, tak ti budu říkat vlastně. Chtěl bych zlatý řetěz, ale nedaří se nám sehnat jídlo na tož zlatý řetěz. O 5 minut později. Došla šťáva? Obsluha vleku prostě odešla, pravděpodobně někam na oběd. Tamhle vzadu jde obsluha a stejně jako na té kabinkové prostě nás nechali nastoupit a řekli nám šluz terminátor.
Terminato, Terminato, běž si lyžovat někam do hajzlu. Proč nás nechal nastoupit? Nevím, ale gondola už taky nejede, tak já nevím. Tak zase došel prout. Zase asi došel prout, no. Ale na hudbu to stačí, ten prout. Se neplají tvoj zbytečně. No a tak jsme zkrátka zašli na oběd také. A nějaká rada od člověka, který nebyl schopný fyzicky nacpat svoji vlastní nohu do lyžáky? Zkontrolujte si lyžáky předtím, než pojedete 12 hodin a 1200 km daleko lyžovat. Je to fakt nepříjemný, když se do nich nemůžete v daném místě dostat. Vidíte to? Vidíte tu hrůzu? Je potřeba to omýt v nějakém sněhu. Jedem na Transalpinu. Aha, nezašpinil jsem se. Dobré to je. Čisté, ale zašpinavé. Decentně. Takhle čekáte v autě, než Jáša koupí vodu. A dopadne to takhle. My jsme měli dostatek energie na tu Transalpinu. Neměl by tu energii mít spíš Reza? To má ještě dvě čárky. Ale to je dobrá. V příštím díle uvidíte.